castle that may help us defeat you, I hope. Ahoj, já vás zdravím. Dlouho jste mě psali, jestli začnu natáčet vlogy a že by vás to bavilo. Tak jsem se teda konečně rozhodla, že zkusím natočit první vlog a pokud budete mít toto zájem a bude vás to bavit, tak budu točit pro vás dál. První vlog bych chtěla věnovat nejčastější otázce od vás, fanoušků, a to je, kde jsem se naučila kouzlit. Já už jsem o tom ve nějakých rozhovorech mluvila a někdy jsem to lehce nakousla, takže já vám to zkusím říct od začátku, jak to vlastně bylo. Já jsem měla to štěstí, že jsem se narodila do kouzelnické rodiny. V podstatě náš rod patří k nejstarším uměleckým rodům vůbec v Evropě a má tradici od roku 1623. S tím, že já jsem čtvrtá pokračující generace kouzelníků. Měla jsem to štěstí, že teda moji rodiče se vzali z oboru, byli oba dva profesionální kouzelníci, můj tatínek Jan Kellner a moje maminka Svobodná Sonja Meisnerová, která měla umělecké jméno Sandek. Co se týče mě jako samotné, tak jsem se na jeviště dostala hodně brzo a to bylo v nějakých, mě mohlo být 4 roky a váží se k tomu taková vtipná historka. My jsme totiž, tak jak normálně chodí děti do školky, tak já jsem nikdy do žádné školky nechodila, protože jsme doprovázeli moje rodiče s bráchou na zahraničním turné a konkrétně to bylo v Polsku. A o nás se starali vždycky chůvy počas toho vystoupení, kdy rodiče pracovali. No a jednou se takhle stalo, že ta chůva nemohla nás hlídat, musela se vrátit do republiky, už přesně si nepamatuju, jaký byl ten konkrétní důvod. No a nastal problém, co s dětma, kam je dát, kdo je bude hlídat. Tak to vyřešili tak, že nás teda vzali s sebou na to vystoupení a nechali nás čekat v podstatě v zákulisí, backstage. Ale to nebylo úplně šťastné řešení, protože jsme byli malí a zlobili jsme. Květuško, Honzičko, my teďka musíme s tatínkem jít kouzlit, takže vy tady musíte být potichu, úplně potichu jako myšička, aby diváci neslyšeli, že tady jsou děti, takže budete potichu hodný. To za chvilinku skončí, jo. Dostali na jeviště a pomalu jsme si tomu prostředí přivykali. Proto mě potom nedělalo problém pracovat s diváky, s trémou, vystoupit. Já jsem na to v podstatě zvykla, tak jak na mluvení, chození. Takže jeviště, pozornost je pro mě hodně přirozená věc.
No, na začátku samozřejmě jsem hnedka nekouzlila. Měla jsem jednoduchý asistenční role, přines, odnes, podrž. Asistovala jsem tátovi nebo mámě. No a potom později už jsem začala dělat svoje první jednoduchá kouzla. To první mohlo přijít, já nevím, mohlo mi být třeba 7-8 let. A bylo to, tuším, nějaký barvení šátku nebo nějaký takovýhle jednoduchý kouzílko. A potom postupně se ten repertoár rozšířoval dál. Když mě bylo 11 let, tak jsem měla svoje první už samostatné vystoupení, které nebylo v rámci vystoupení mých rodičů, ale bylo opravdu samostatné, že já jsem tam byla ta kouzelnice a bylo to na mikulášské besídce a to bylo asi 15 minut. Potom, o 2 roky později, jsem vystupovala na Kunitický hoře v amfiteátru a to bylo asi pro mě historicky rekordní počet diváků, před kterými jsem naživo vystoupila, když teda pominu televizi, kde jsem vystupovala a vidělo to vystoupení miliony diváků, ale zprostředkovaně přes kameru, tak tady bylo přítomno opravdu 10 000 diváků a to jsem asi do dnešního dne ještě nepřekonala. Takže to mě bylo 13 roků. V podstatě v tomhletom uskupení jsem vystupovala do nějakých 23 let v rámci vystoupení mých rodičů, i když mimo to už jsem měla svoje samostatné projekty a sama jsem vystupovala, tak v rámci toho rodinného podniku jsem byla pořád členem toho kouzelného divadla. Toho jsem měla možnost hostovat i v jiných kouzelných divadlech. Když mě bylo 15, tak mě táta poslal na zkušenou do světa, kde jsem vystupovala v příbuzenském kouzelném divadle v Polsku, který pracoval úplně na jiných principech, než já jsem byla zvyklá. Dělali se tam opravdu velký iluze, jezdil se tam večerní třídenní program. To mě dalo hodně zkušeností a bylo to velmi fyzicky a psychicky náročný. A jsem za tu zkušenost samozřejmě ráda a myslím, že na to budu vzpomínat celý život. Během tady té doby se mnou pracovalo hodně odborníků, co se týče profesní stránky. Ať to vezmu divadlo, herectví, už od nějakých 8-9 roků jsem navštěvovala Východočeské divadlo, kde jsem byla pod vedením Valerie Kaplanové. No a mým velkým snem bylo vystudovat herectví, protože kouzelník je především herec. Takže já jsem toužila mít vzdělání v tomhletom oboru a přihlásila jsem se do Prahy na DAMU. No, jak to dopadlo? Samozřejmě, když se tam hlásí 400 úžasně talentovaných lidí a přijímá se nějakých 10 studentů, tak mě to logicky nevyšlo. A neměla jsem tu trpělivost jako jiní, že se tam hlásili třeba 2-3 roky po sobě. Já jsem se teda přihlásila jenom jednou. A když to nevyšlo, tak jsem teda dala přednost Univerzitě Pardubice, kde jsem potom vystudovala úplně jiný obor. Vystudovala jsem ekonomii, takže jsem inženýr ekonomie. Ale i to mi hodně dalo. Myslím si, že zase po té obchodní stránce to využívám až v podstatě do dnešních dnů. A pořád z toho budu čerpat. Mezi tou dobou jsem se věnovala různým oborům a hodně se v mém životě podepsala hudba a zpěv. Během dětství jsem navštěvovala sbor Juventus Cantans v Pardubicích, potom jsem i solově chvilku zpívala, což se zase na mě podepsalo po té hudební stránce. A proto dneska mám i možná cit, že si vybírám hudbu sama, skládám si sama choreografii a všechno to, co jsem v podstatě, čím jsem prošla do dnešní doby, tak si myslím, že mě dalo hodně a v podstatě to vytvořilo Kelly tak, jak ji dneska znáte. Když jsem byla asi 23 roku, tak jsem se seznámila s Tomasem Janem, který v tu dobu byl začínající kouzelník, kouzel asi rok. A už tehdy mě překvapil svojí velkou zručností a talentem, který byl nepřehlídnutelný. No a tak jak to asi dopadlo, tušíte, potom jsme se vzali a vystupovali jsme ve společném uskupení jako Magic Duo. A potom následovali děti, takže jsem měla chvilku odkouzal nucenou pauzu.